Já jsem jako úplně nějaký, že bych řekl, přehnaný respekt necítil. Viděl jsem, že jsem prostě přijal hlava, která hraje bojovný a zajímavý fotbal, jsou vidět tam nějaký automatizmy, které mají naučený a mám nám lekce z produktivity, byly lepší, byly přímočařejší a ty akce jim vycházely, dám pěkný góly. Čem je ten rozdíl třeba současný Dukly a právě tý Jihlavy, protože vám se naopak ten začátek hra vůbec nevede? Nedaří se nám, v podstatě nehrajeme vůbec nějakou hru, že bychom měli nějaký systém, prostě vůbec nám to nejde, můžeme se chytit, dostaneme laciný góly, to jsou chyby nás všech, to je takový do otevřený obrany, s ní jsme úplně kompaktně, si málo komunikujeme, oni to prostě trefí, no, takže v tomhle se nám je trošku smolepí na paty, ale myslím si, že prostě jsme tam, kde jsme, díky tomu, že se to momentálně se zasloužíme, protože prostě zápasy nehráme dobrý, no. Dá se říct, že vlastně Dukla už teď hraje o záchranu. Tak tam furt nějaký náskok, ale samozřejmě už se to stenčuje, ty týmy vzadu vyhrávají, favoriti ty body nezbírají a k nám se to dotáhlo teda hodně rychle, ale co o tom to úplně o těch soupeřech není, my se nevíme, že musíme získávat body, protože 20 bodů nám stačí, že jo, takže nedaří se nám to a je to hlavně o nás, no, jako nemá cenu koukat kolem sebe, tím nikdo nám to za nás neuhraje.